Narodil jsem se v Praze, můj táta byl zpěvák Karel Černoch a já jsem vyrůstal na Vinohradech, takže Prahu miluji. Prošel jsem uměleckou kariéru, pracoval jsem v rádiu, zpíval jsem, ale nakonec zvítězila láska k létání a proto jsem šel na školu dopravních pilotů. Po jejím dokončení jsem létal na Boeingu 737, ale protože mi není lhostejná budoucnost a budoucnost i mých vlastních dětí, tak jsem vstoupil do politiky. Mám dvě 12-leté děti, dvojčátka Dominika a Denisku, mám dva malé psy, jsem ženatý a v současné době kandiduji na primátora hlavního města Prahy. Jmenuji se Marek Černoch.